Takže čus lidi, já jsem Tom a vítám vás u dnešního videa. A dámy a pánové, dneska je to opět ze Skybloku a dneska tady nejsem se Spartanem. Dneska tady jsem s... Milanem. Jo, s Milanem, no, Milan. Dobré. Ty seš tady poprvý, takže tady toto je Skyblok. Tady vlastně jsme ve vzduchu a snažíme se nepochcípat. A jo, škoda, že nemůžeme jíst vlastní bratry, to bych byl do sytosti najezen. Takže tady je cobblestone generátor, tady je nekonečný zdroj vody i s farmičkou, to je novinka lidi, já jsem udělal pár věcí za kamerou. Tady tuhle farmičku malou a tady vidíte, spavnuli se nám tady dva koně a dvě ovce, tak jsem si je namnožil, koně jsem si ještě teda... Tak nic. Tak jo. Dneska jsem jako, protože seš tady poprvý, tak jsem si nic nepřipravil. Tady máme, lidi, tady máme ještě jednu čestku, do který jsem teda, ježiš, ty seš dole, do který jsem přidal pár věcí. A, no, lidi, já jsem tady měl asi 6 staků kamenů, mě se to nespavnulo, ne, mě se to neuložilo. Ach jo, pohni, pojď nahoru. Pojď nahoru. Zabijem tady vodního zombíka. Jak se tam dostal? Nevím, ve vodě, ve studán. Tam byla taková studánka. Pojď, on má v ruce tu. Ale to nebudem to používat, jestli to z něj vypadne. No, vypadlo to z něj, to nebudem používat. Co to je? Ušlo. Jo, vlastně. Tak pojď nahoru. Neber to. Já mám moře. Neber to. Mám moře. To je mi ukradený. Neber to. Nepoužívej to. Pojď nahoru. Je. Pojď vyleď. Je, počkej. Jo, já jsem. Dobře, leď. Tak. Lidi, nevím z jakých důvodů nám ta farma kapinku nefunguje. Ha, funguje. Yes. Pojď. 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 Tak. Akorát jsem ještě kapinku nevymyslel způsob, jak budu brát efektivně ty věci, no. Pohni, ať už můžu dát survival. To je stejný aj s tím, se Spartanem lidi. Takže, už seš tady? Yep. Tak. Dík. Zahoď to maso i s tou mušlí. Ne, to je mozek. To je jedno. Máš to. Lidi, naší tří farmě se tady krásně daří a zdálo se mi to, jo, zdálo. Už nám tady vyrostly všechny stromky, pár jsem jich aj, jak jste viděli tady v truhle, jsem jich tady pár aj potěžil. Lidi, já nemám... Já ti nebudu dávat pořád tenkrát. Buď přestaň umírat, nebo tam dole zůstan. A to je těžký. Těžký jde skákat do lávy. Jo. Ty jsi stejný jak Spartan. Tak ale já... Nejkaž na hudan, nehraju poprvé. Nehraješ poprvé? Ne. Ty ho nehraješ poprvé, tak proč teda padáš do vojů pořád? Já jsem ho dlouho nehrál. No a? Já jsem si vydal zase rok pauzu skoro. Tak. Tak, a teď udělám jednoduchou věc. Jako. Je další koníček. On spadne. Ufatrně. Ty jsi ale... Tak co máme přemnoženo? Lidi, tady máme kapinku víc vody, protože jo, nic. Protože nic. Lidi, napadlo mě taková věc, která asi, to bude kravina, protože vím, že mi asi nikdo z vás do komentářů nic nenapíše, jako vždycky. Ale mohli bychom zkusit, že bych dal živej livestream, živej stream,
A tady bych si na tom streamu stavil baráček, protože vím, že by se to do jednoho videa nevešlo všechno, ten barák. Tak prostě... Jo. Vím, že... No, tak bych to dal na stream. Jenom chci vědět, abyste mi do komentářů napsali, kolik z vás by tam přišlo na ten stream a kdy byste chtěli, aby ten stream byl, jo. Napište do komentářů. A třeba já vám dám na výběr ze tří možností. A to je, bude to zítra, jo? A nebo pozítří, to vyberete vy. Ale bude to buď ve 4, 5 nebo v 6. To si vyberte. Já bych tady stavil baráček na tom skybloku a Spartan o tom neví, takže by to bylo takový malinký překvapení pro něj, i když se ke mně choval strašně a při natáčení mě pořádně kopl do píšťaly naposledy a bolí mě to ještě teď. A prostě konec. Jo, takhle to je. A proč ses nepojmenoval vůbec? Já. No. Já Milá. To je jedno. Ach jo, já jsem řeknu, hele, já nechci nic říkat, ale nic jsme neudělali a už natáčíme skoro 7 minut. Moje videa trvají zhruba tak čtvrt hodinky. Hrozně dlouho trvá, než si tam něco spavne, to není vůbec efektivní, ta farma. Protože tak já si jdu zničit. Ok, udělej si sekeru. No tak ne, no. Ale nesmí ti spadnout. Jo, snaž se, aby ti nic nespadlo. Z těch stromů. Protože my potřebujeme víc saplingu, víc. Ježiši, co to zase je? Proč mi tady pořád naskakují úrky? Vidí, to je nevýhoda toho, že nemám placený Minecraft. Já mám nevýhodu toho, že se mi přehrývá modem. Jo, to by se hrozně přehrývá. A za chvilku budeme. Lidi, Milan u nás spál dneska, tak jsem toho chtěl využít, tak jsem s ním tady natáčel. Teda začal natáčet. Teďka, tak já si vezmu jenom z toho creepera nic nepadlo. Ale lidi, nevím, jak vyřešit to, že tady prostě prosvítává světlo přes ty půl bloky. Já to asi jako zastavím, tam ještě nějakou vrstvu. Je, kočička se probudila, lidi, vedle mě tady zrovna. Tak, sklidíme si farmičku. Jo, lidi, mimochodem, ze zombíka mě to padlo ta mrkev, nečítnul jsem si, jo. Pro ty, který by si jako zas mohli vymyslet, že jsem čítoval. Sedím tady duši. Bum, bum, bum. Tak, rovnou zvětším farmičku. No, nemám kosu, takže nemůžu zvětšit. Takže si tady vemu takhle. Co? Mně se tady nesejdnu i... No nic, tak jako... Lidi, tohle z toho kapinku nevyšlo. Já jsem spadl dolů, tak počkej nahoře a hlavně neskač dolů. Tak, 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 tak. Černé jablíčko mi padlo, padlo mi jablíčko. Spadlo ti jablko? Ne. Ještě čekám, než se mi ten mobil to... Odsekne? Ne. Tak co? Ne, ten mobil. Nechce mi ten Minecraft to... Tak. Ten Minecraft, ten strom. Hele, link. Tak. Vidím tady snad díru. To je díra jako prase. Ne. Jak to, že má... Co? Dom je přepnutý. Já? No, protože jsem padl dolů a musel jsem se dostat nahoru, já si tady nastavím spavný point, aspoň na tenhle díl. Jo, dík tý mob farmě. Jo, já něco chci zkusit, jo?
Víš, co je mob farma? Já jsem Spartianovi jsem musel jako jsem musel normálně před natáčením asi půl hodinu vysvětlovat, co je to mob farma. Když jsem tady se Spartianem byl. Tak. Spartan je Mates, kdybys to nevěděl, jo? Tak ne, počkej tady, stůj tady, tohle je mob farma, stůj tady, jo. Já vím, že je mob farma. Tak. Teď jsem málem spadl, zůstaň tam. Já jsem taky málem spadl. Tak se tam vrátil. Dívejte se. Dívejte se, jo. Nelíbí se mi, jak daleko od něj jsem, chci trošičku k němu, tak dám. Teleportovat, kdo tam má, tak, jsem u tebe. Já jsem u tebe. Yeah, boy. Lomeno. TP. Měla. Lomeno TP bla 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 na bla bla bla. Jo. Ten, kdo ještě nehrál Minecraft, já vím, proto jsem to těžil. Ale je to moje jablíčko, já tím jdu nakrmit koníčko. Já tady jdu zasadit sazení se dubu. Mhm. Lidi, já to střihnu a ukážu vám ještě jedno překvapení, co jsem tady skoval, jo? Tak jo lidi, jsem tady a dívejte se, co mám v ruce. Já jsem ho nechtěl ničit, protože jako... Já jsem si ho tady poctivě vycraftil, nebo jako vycraftil jsem si ho ze skeletonů, co tady byly, ze spideru, z pavouku. A nejlepší na Minecraftu je, že ty můžeš chytat ryby a v úplně miniaturní to říce. Já to zkusím tady. Rybaření je na hodně dlouho jsem chtěl říct. To je úplně uspokojující. Já taky prodatej budu těkat. Vrti, máš ještě nějaké stringy? Já ti dám prut, nemám stringy. Dobře, máš prut, tak rybař. Hlavně nepadej do lávy. Tady máš tlačítko chytat ryby a musíš tam ale... Ale musíš to se s tím trefit do vody, jo? Tak a rybař, já ti ještě hodím meč. Ne, tam bylo. Budeme se koukat. Počkej, jak... Musíš tady, když se to potopí, tak musíš rychle zmáčknout, když se to potopí, jo? Máš něco? Nemáš, musíš to házet trošku dál od toho kraje, protože to nebude jinak fungovat. Já lidi za kameru udělám tady větší jezírko trochu. A vy za chvíli půjdete na porážku, jo. Takže lidi, napište do těch komentářů, jestli byste chtěli ten Steam, jo? Na to, jak bych stavil ten barák. Jako, já bych chtěl vědět, jestli opravdu někdo má zájem. Já bych odpovídal na každý komentář, co by mi tam někdo napsal, jo? Takže... Jo. Tak. My tady děláme celou dobu kraviny jenom. A absolutně rybička, nic jsme neudělali. Rybičko, pohle. Vypadni, pomate. Ten pro vás. Máš skin holky. Tak já jsem toho byl. Hle. Já ten prům má namířený na tebe. Líbe.
to je jedno, já jdu teďka skákat tady. Jožín s bažín, močálem se blíží, Jožín s bažín. Tak co, chytil jsi už něco? Ne. Za co tě platím? Za co? Never. Never. Stejně můžu říkat, že tě platím. Lidi, já to střihnu a až se něco bude dít, tak prostě tady budu zase zpátky. Lidi, abych pro mě řekl, já jsem ten server nechtěl ukončit. Já jsem omylem teďka ukončil server, takže se budem muset znovu připojovat, sakra. Teď mi si připojit, já se nemůžu připojit. Já vím. Tak počkejte lidi. Tak jo lidi, jsme zpátky a dívejte se. Tohle z toho máme v mob farmě. A teď... Ne, to se zas... Lidi, nám se to stalo i před chvílou a teďka už se to stalo zase, to není normál. Ne! Creeper! To jsem si taky všiml. Do prkínka, já jedu zabít. Já jako na tohle nechci. Jako loda prdla jsi, kamaráde. Tak jo, zabil se navzájem. Teďka umlátím ho Yes! Krumpáčem! No! Ne! Jdu ti pro věci, jo? Já jsem to schladil! Co jsi u sebe měl? Nic. Dobrý. Lidi, tenhle díl je takový jako kapinku, jak bych to řekl, mírně. Naprd. Neber mi moje věci! Ej, moje věci jsou, tak pojď za mnou nahoru. Papa! Ují! Tak. Chodíme z jednoho, co to je sakrté, jo, teď. Moje forma vybuchla. Jo. Hele, ale aspoň tady si na to musíme vzít meč. Já jsem si vzal meč, akorát... Já to opravím, ale... Já nic nemám. Já si... Ale dívej se těch surovin. 9 gunpowderů je... Zrovna to, co potřebujeme nejvíc, mám jen jedna. Máme ještě 15 šípů. Ježiš, to je super. 8 kostí, to se bude hodit. Protože já potřebuji teda kamení. Na co? Ale tady to chybí. Kde je crafty? Tady není. On se jde spavnout, tak se ho vycrafti. Vycrafti si crafting, to je divný. Ale mám zase dřevo sakra. To je tak hrozné. To je hrozně škaredý tady ten skyblock náš. Ten co tady mám s tím Spartanem, to je. Jo, dobře mám. Tak. Tady. Takhle. Kuci, jak se ty bloky rozdělují? Musíš na tom podržet prst a když nejde to úplně přesně rozdělit, ale aspoň přibližně to jde. Jak to rozdělit? No ty vole, hoď mi to. Tohle to mě nebaví, takže to. Ale lidi! Musíte mi napsat svůj názor do komentářů na ten stream. Jo, to vážně už jako potřebuju. To už je skoro nutnost, abyste mi to napsali, tohle. To je
Jej. Tak. Ach jo. Lidi, já to za kamerou celý opravím. Tak. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, dejte like, odebírejte, sdílejte, komentujte a tedy a tedy. Mějte se sladce, odepište mi komentář na stream, abych věděl, jestli opravdu chcete streamy, protože já opravdu jako posledních pár videí jsem tam měl jen samý negativní komentář. Tak lidi, uvidíme se pak. Taky pozdrav. Čus. Jo, čus.